práci se mi líbí. Jsou tu skvělí kolegové. Každý ráno se sem těším. Učím se nové věci. Rozhodně nelituju. Já jsem dělal v chemickém výzkumu dlouho a to byla kreativní práce. Tady je to zrovna tak. Kreativní práce nebo IT je kreativní obor. A ty lidi, s kterými jsem v každodenním kontaktu, jsou inspirativní a baví mě to. Baví mě, že rozumím tomu, co dělám. Ve smyslu toho, že zákazníci rohlíku mě obklopují doma. Spousta mých známých nakupuje v rohlíku. Takže vidím, že dělám něco pro ně. Baví mě to, že vytvářím nové systémy, pomáhám tomu rohlíku růst, fungovat a sloužit zákazníkovi. To mě baví. A my u nás v rohlíku jdeme spíše cestou právě junior programátorů. Ten důvod a strategie je poměrně jednoduchá, má dva důvody. Prvním důvodem je, že to je přece jenom o něco větší rybník než u seniorních programátorů. Druhý důvod je ten, že juniorní programátor je daleko lépe formovatelný než ten seniorní. A získává návyky snadněji, je lépe koučovatelný, obecně se s ním dá prostě lépe pracovat. To je dobrá otázka a to odpovědí je, že kolegyně Dominika mi poslala tip. Se studenty jsme velmi spokojení. A musím říct, že mě strašně překvapilo, že na to, jak různorodá skupina se sešla. Možná až úsměvně zazní, že předchozí praxe byly například policista, chemik nebo i řábník. A tak všichni měli neskutečný zápal a fantastický přístup k té práci a k tomu účinkování vlastně u nás.